Kapely, orchestry, ale i klasická a folklorní muzika zněla ve čtvrtek 26. května ze dvora Základní umělecké školy Střezina, kde se konala akce Open Dvůr. Kromě hudby si návštěvníci užili i sprejerský mejdan a vernisáž podání výtvarníků, taneční vystoupení a samozřejmě divadlo. Dopoledne stejně jako v loňském roce patřilo dětem z mateřských a základních škol. Odpolední program přinesl maraton kapel oddělení populární hudby, které občas pestřilo vystoupení folklorního souboru Peciválek, divadelní představení nebo vernisá žáků výtvarného oboru. Akci zakončila derniéra představení Višňový sad v podání herců divadla Jesličky Josefa Tejkla. Na festivalu nechybělo občerstvení a také atrakce pro děti. Akce mladých umělců přilákala více než 1500 návštěvníků.